lidi, teďka jsem venku momentálně a jsem u takového takové jezírko, potok, takový potůček. No a je to buberský potok, ani nevím, proč se tak jmenuje, ale dneska pálí všechno očividně v té vodě. No a já budu natáčet si hrou video a my půjdeme za bratrancem ve Cvikově, a on možná půjde ven, on ani nemůže jít moc ven, no možná půjde ven, přeteklo, no vlastně. No a prostě budeme natáčet video na YouTube a vy to uvidíte, já to dám na YouTube a prostě tady to je dlouhý shorts, takže to je jenom taková, to jakoby oznámení, že budeme natáčet s bratrancem, jmenuje se Petr, Janko a Segra Sofie, aby jsme věděli, Sofie taková a já. To máte na účtu, ale řeknu vám to, Michal Miko, takže budeme natáčet na YouTube, prostě něco budeme dělat, něco hrát, nevím, třeba, nevím, ale bude to dobrý, protože jo, na zombie hrajeme vždycky, takže tady ten mobil bude jakoby kamera a já to budu natáčet, takže potom uvidíte, co jste a dávejte odběry a lajky, ještě nikdo mi nedal like